To je normálně, ty máš fakt tak super vousy, to je jako úžasný. Fakt, to, hele, já děkuju strašně moc tátovi za genovou dispozici, že takhle mám dlouhej vous. Děkuju jsem řekl, kteří dělají ty olejíčky. To nikoho nezajímá. Hele, neviděl jsi Game Awards, jak je to nudný, když někdo děkuje za něco. Utni to. Prima Cool uvádí herní pořad Replay. Dnes jsme si zase zahráli hororovku, podíváme se na temné hry a zapojíme i Tima Bártna. Zdravíme všechny hráče a hráčky u dalšího dílu Replay. Dneska se podíváme na Anthology of Fears, pokecáme si o GTA 6 a zmíníme i Game Awards. Taky vám chybí nějaká pořádná akce s dinosaury a opakované sledování Jurského parku už nedokáže zaplnit pocit prázdnoty? Hlavu vzhůru a pozorně poslouchejte, protože na obzoru se rýsuje survival hra právě s těmito přerostlými ještěrkami v hlavní roli. Navíc se tahle hra odehrává na Hemondově ostrově Isla Nublar, těsně po událostech slavného filmu. Jurassic Park Survival dostává druhou šanci a nás tak o to víc láká k prožití dosud neodvyprávěného příběhu a mimochodem slibuje akci s adventurními prvky. K dostání bude na PC a konzolích. I když nás Marvel zásobí hrami opravdu hojně, z tohoto oznámeného kousku máme vyloženě dětskou radost. Nebo teda my určitě. Marvel Blade je akční adventura pro jednoho hráče z pohledu třetí osoby. Jako denní chodec tedy upíry sice budete vraždit sami, ale zase si to o to víc užijete. Vždyť máte to nejlepší z obou světů. Děj se odehrává v samotném srdci Paříže a jistě se nám do budoucna více odkryje. Nebo v to alespoň doufáme. A ať je to co nejdřív, slyšíte? Night's just getting started. What were you looking for? Pro milovníky pořádných vloupaček, samozřejmě čistě virtuálních, máme skvělou zprávu. Den of Wolves jde tomuto žánru naproti a slibuje tak skvělou akci pro vás i vaše přátele. A jen tak mezi námi, pracuje na ní Ulf Andersen, designér Payday. Takže máme velká očekávání a bedlivě sledujeme oznámení data vydání. You're caught in the den of wolves. Oh, blessed. It's a battleground. A na závěr novinek nám zbyla jobovka. Alone in the Dark zasáhl další odklad. Naposledy, když jsme vám sdělovali, že proběhne odklad, bylo důvodem blížící se vydání Alana Wake 2. Tentokrát se vývojáři chtějí vyhnout krizi v období prázdnin. Jo. A příště jim přes cestu přeběhne černá kočka. Jasně. Nový turnaj ve virtuální rally s názvem Hyundai Air Rally 2023 je u konce. Na začátku prosince se konalo studiové finále ve hře VRC Generations, a to na švédských tratích. Celkový vítěz už byl jasný, byl jim Honza Hujíček, ale o celkové druhé, třetí a čtvrté místo se bojovalo dál. Nejlépe připravený dorazil Luděk Lušovský. Ten nasadil strhující tempo a už první rychlostní zkoušku ovládl s náskokem 3 vteřin. Za ním skončil Filip Kubašta. Mladý talent týmu Brood se snažil získat alespoň celkové umístění v nejlepší trojce a zatím mu to vycházelo. Jeho největší soupeř Honza Mixa si navíc po chybě připsal ztrátu 11 sekund. Už máme první problém na tom zasněženém mostě, to Mixovi klouzlo. Druhá zkouška byla naopak hodně vyrovnaná. Trojici závodníků v cíli dělili jen 2 sekundy, ale byl to opět Lušovský, který ji zajel nejrychleji.
Tady už si polepšil také mixa, ale pořád musel stahovat velkou ztrátu. Což je zařazená rychlost uprostřed. Ovšem tak rozhodla až finální mohutná rychlostní zkouška, která trvala skoro 14 minut. A právě tady se blízkl Honza Mixa. Ten perfektní a čistou jízdou málem porazil i dosud dominujícího Luďka Lušovského a pak už jen čekal na chybu soupeře. A ta přišla. Filip Kubašta zaváhal a ztratil více než 20 vteřin. Velká chyba Filip Kubašta. Dobrý. No, tam přišla velká rána na levé zadní kolo. Perfektní Lušovský mezitím přidal třetí vítězství večera a pojistil si celkové druhé místo za Honzou Hujíčkem. Honza Mixa se dokázal zachránit a skončil třetí, zatímco Filip Kubašta tak bral až čtvrtou příčku. V té pasáži, kde se jede naplno až do toho omezovače na pátý rychlostní stupeň. David Frozen Černianský podepsal smlouvu s aktuálně nejlepším týmem světa a oficiálně se tak stává pátým hráčem Face Clan. 21-letá hvězda zalepí díru po Twistovi, jenž organizaci opustil a přestoupil zpět do týmu Liquid. Slovenský Rifler se posune na vyšší úroveň a po 4,5 letech oblékne dres jiné organizace než Mouse. Premiérovým turnajem je pro Face novou posilou Blast World Final o 1 milion dolarů, který začal ve středu. Čtvrtá sezóna soutěže ESL Impact zná své čtvrté královny. Nebo spíše stále ty první. Ženská scéna totiž za 2 roky nepoznala jiné šampionky než hráčky týmu Nigma Galaxy. Celkově jde už o 6. titul pro sestavu, jejíž klíčovou součástí je také Katarína Katvašková ze Slovenska. Ta byla po konci turné zároveň vyhlášena nejužitečnější hráčkou vůbec poprvé v kariéře. Co vlastně ty Game Awards? Já jsem totiž to viděl takovým tím pasivním způsobem, jakože se nemůžu vyhnout určitým aspektům z toho, nějakým kontroverzím, ale jaký ty máš názor jako člověk, co to brutálně sleduje? No, já jsem to sledoval do 5 do rána, že ho živě. A faktem je, že letošní Game Awards, který jsou 10. jako výročí, tak jsou asi nejkontroverznější za těch posledních několik let a bylo spíš zajímavý, kromě samozřejmě těch trailerů, sledovat to, co se děje po těch Game Awards. Jo, ať už je to, že ho Rayponec do Call of Duty, že jo, od Christophera, nebo to, že vlastně ty výváři na tom stage, že by tak trošku jako vyháněný tou hudbou, měli strašně málo času a 10 minut z celých těch Game Awards jsme zabrali ta jejich, jako, ty jejich dialogy, že jo. Když to by to mělo být oslava jejich. Měla to být oslava a samozřejmě pár jako dalších jako drobných věcí, no, takže je to zajímavý, no. Jakože já jsem se těšil hlavně na trailery, byl jsem zvědavej, co vyhraje vlastně GOTY, protože letos ten ročník je jako fakt mega šívaný a stylný. Alan Wake, že jo, Baldur's Gate 3. Ostrouhal Starfield, co asi trošku čekat. Ostrouhal Spider-Man, který sice jako dobrý, ale právě letos prostě být dobrá hra jako nestačí. Takže to je zajímavý, no. A bylo zajímavý sledovat i jako hráčskou takovou tu komunikaci, že vlastně tenkrát, že jo, x let dozadu, kašleme na výváře, nás nezajímají ceny, my chceme ty trailery, ale to nějak se jako ty hráči, vůbec ta komunikace na internetu, na redditech, sváží s takovou tou, hej, oni ty výváře dostávají málo času, mají strašně málo času a mě to strašně jako vadí najednou. Je to takový divný prostě, no, nevím. Tak to bývá. Je zima a tak chodíte do školy nebo do práce ve tmě. A ve tmě se i vracíte. Pojďme si připomenout několik her, které na temnotu sází. A vy tak můžete tuto temnou náladu ještě podpořit. Darkest Dungeon. Tahle hra to má už v názvu. Vaše skupina dobrodruhů nemá ráda tmu. Nebo zvuky. Nebo příšery. Nebo myšlenky, že by zvuky mohly být příšery ve tmě. Dead Space. Stejně jako filmová klasika Vetřelec, kterou se hra inspirovala. I Dead Space dává jasně najevo, že z naprosté tmy mezi hvězdami mohou vylézt věci, které vás chtějí připravit o hlavu. Jde jen o to, kdy. Když k tomu připočtete fakt, že se Dead Space odehrává, no, ve vesmíru, může temnota působit obzvlášť dusivě. Dark Souls. V Dark Souls doslova vyhasíná původní oheň světa a vy se musíte rozhodnout, zda se necháte přicházející temnotou zaplavit, nebo s ní budete tvrdě bojovat. V každém případě slouží jako dobrá připomínka toho, že bez stínu není světla. Limbo. Na černobílém zpracování hry Limbo je něco, co jí i vám jako hráči umožňuje být tak zlý, jak jen chcete. Je přece noc?
V její věčné temnotě vypadá i chlapec, kterého ovládáte podezřele. A výskyt příšer a krvelačných dětí jaksi není až tak překvapivý. Alan Wake. Ano, mluvíme spíš o prvním dílu. Tma je zde děsivá, protože bezpečí světla je tak důležité. Démoni Alana Wakea se objevují ve stínech, kde jsou téměř neporazitelní. Posvěďte si na ně a ztratí svou moc. Amnesia: The Dark Descent. Tituly za série Amnesia patří k těm nejlepším, co se týče vyjádření účinku dlouhodobého nedostatku světla. Čím více času strávíte ve tmě ve hře The Dark Descent, tím více to ovlivňuje váš duševní stav. Neschopní zůstat potichu a v klidu jen vyzýváte monstrum, aby si pro vás přišlo. Hellblade: Senua's Sacrifice. Na své výpravě je Pikt Senua téměř neustále vyděšená, ale jedna sekvence obzvláště vyniká. V jednu chvíli nemá jinou možnost, než vstoupit do jeskyně. Nevidíte, kam ji vede, a celou dobu slyšíte hlasy a výhružné zvuky. Aneb, jak s málem zahrát velké divadlo. There's a well. Don't turn back. We're getting close. Michale, ty jsi vyloženě ve vánočním. Koukám, že máš Pikachu prostě svetřík a ještě si nám přines ukradený Vánoce Tima Bartna. Jak ukážeš nám, jak se to hraje? Ukážu vám, jak se hraje ukradený Vánoce. Znáte vůbec ten film? No, jednou jsem ho viděl asi dávno. Já jsem ho možná neviděl, no, takže... A Tima Bartna jako obecně máte rádi. Tak dobrá zpráva je, že i když neznáte ukradený Vánoce, tak aspoň pokud trošku máte rádi ten styl těch ilustrací a postaviček, který Barton dělá, tak tato hra by vás mohla bavit. Těží teda zejména z těch ilustrací a obecně vlastně z té jednoduchosti těch pravidel a té přístupnosti. Co je zajímavé, tak máme tady vlastně 6 postav, ta hra je pro 2 až 6 hráčů, ale já teda doporučuji co nejvíc, čím víc, tím líp, tím větší zábava. Každá ta postava, která tady je, ať už je to Santa Claus, Jack Skellington, Oogie Boogie, Starosta, Sally nebo Dr. Finkelstein, víc tyhle ty jména teda pro vás můžou znít jako velká neznámá, pokud ten film nemáte nakoukanej, tak každá z těch postav se hraje trošku jinak a hraje se tak, jak by fanoušci toho filmu očekávali, že se bude hrát, to znamená nějaké svoje speciální schopnosti a akce, které tak nějak jako korespondují s charakterem té postavy. Hraje vlastně o tom, že budete sbírat žetony Halloweenu nebo vánočních svátků, to jsou vlastně vítězný body, a každá ta postava je má bodovaný trošku jinak. Jo, tak já tady mám třeba toho Oogieho, který vlastně má víc bodů za ty halloweenské žetony a méně bodů za ty vánoční, to znamená, že se bude snažit nazbírat co nejvíc těch halloweenských. Jack Skellington, on se vlastně i v průběhu toho filmu jako vyvíjí, že na začátku nemá rád Vánoce, nebo nemá rád vůbec jakoby svátky. A tady vlastně taková stupnice, která se postupně bude posouvat a on na konci, pokud by se dostal na té stupnici až na konec, tak najednou je prostě milovník Vánoce a má hodně bodů prostě za ty vánoční žetony. No a Santa tam... A kdo je ten Santa Claus, o tom jsem nikdy slyšel. Tak ten má jako úplně jako super rád Vánoce, že jo. Jo, potom tamhle vidíte ještě ty ostatní charaktery, kterýma se nebudeme úplně jako zdržovat. Tak, mezi hráče si vyloží nějaký lokace, tady máme třeba laboratoř doktora Finkelsteina, tady máme Santovu dílnu, nějaký zapadákov, Jackův dům, jsou to vlastně lokace z toho filmu. A ta hra se hraje v průběhu 4 kol. Je tady taková přehledová středová kartička, kde tady je hnedka napsáno, že v prvním kole si vemte do ruky 4 karty, tak si vemte do ruky z balíčku 4 karty. Balíčky jsem před natáčením zamíchal, ale můžete, pokud jsme nevěřili. Jsi připravený na všechno. Takže se vezmete do ruky 4 karty a dále tam napsáno, že budeme 3 karty hrát. A potom v každém tom kole se do ruky dostává víc karet a víc karet se hraje. Tak, první kartu, kterou hrajete, tak hrajete skrytě, to znamená číslem dolů, a hrajete ji buď vlevo, vpravo nebo doprostřed. A vlastně je to převahovka, to znamená, vy se snažíte mít co největší čísla, nebo součet, v případě, že těch karet se bude hrát víc, u té lokace, a vlastně kdo má víc, tak vyhrává všechny žetony z té lokace. Ale samozřejmě ty karty, které mají nějaký ty pravidlové texty, je můžou ovlivňovat, jo, to bodování. Něco, co bys, já nevím, nějaký, něco, co v té hře jak nefunguje, třeba nějaký negativu?
Hele, třeba pro mě, tím, že i na krabici napsal, že to je hra pro 2 až 6 hráčů, tak to prostě může jakoby zlákat lidi koupit si to pro ten nižší počet, ale já bych to třeba jako ve dvou nehrál. Jo. Slyšel jsem teda... Nefungují ty strany, ne? Jako fungují, máme vlastně mezi sebou kartičku a autoce, takže hrám na tři karty. Někoho jsem slyšel jako říkat, že jako ve dvou, že to fungovalo jako výborně, ale za mě jako bych to ve dvou nehrál, takže to je za mě jako, já nechci říct jako negativum té hry, ale pokud bych měl něco jako vypíchnout, tak si myslím, že to pro dva hráče je tam takový jako, aby se neřeklo, a tady bych naopak řekl, je to prostě jako party hra, takže ideálně ve třech je jako fajn, ale čím více těch postav ve hře, tím více tam toho děje. Takže prostě ve čtyřech, pěti a v šesti jako úplně ultimátně nejzábavnější. Je tam samozřejmě velký chaos. To je možná to, co samozřejmě, když k tomu nepřistoupíš jako k party hře, ale chceš se jako dopočítat jako vítězným bodům a tak, tak zase s tím větším množstvím hráčů tam nastává fakt ten chaos, kde ty vlastně nemáš moc šanci, jak některé ty věci ovlivnit. A to jako chápu, že některým lidem jako bude vadit, ale prostě tohle to je jako party hra pro hráče, kterým tyhle ty věci jako nevadí. OK, třeš ještě. Co? Je třeba nějaký, že ty postavy jsou celkem jako zábavný, třeba nevím, jak moc je to stará hra, třeba nějaký expansion pack nebo něco takového. Vlastně hra letošní, to je vlastně nová, je to novinka, ta vyšla letos na podzim. Nemyslím si, že by to nějakým způsobem rozšiřovali, ty klíčové postavy jsou tady předtím vyčerpaný. Že by tam ještě přihodili mrtvou nevěstu. Třeba no, a to si jako, si myslím, já že by to bylo věci třeba udělat nějakou novou hodu třeba s tím tématem. Střih ruky Edvarda, že jo, všechno má. Jo, tak my tě... Veselý Vánoce. Veselý Vánoce, užij se, se svátky a taky, děkujeme. Se uvidíme až příští rok, takže děkuju za spolupráci v tomto roce a mějte se krásně. Díky. Game begins after you are rescued by the survivors of the Woodbury colony. I přes některé karamboly se předběžného přístupu konečně dočkala multiplayerová survival hra s názvem The Day Before. Asi se ptáte, co se stalo. No, znáte to. Nějaké ty odklady, nařčení skopírování obsahu, no a tak. Ale zdá se, že vše dobře dopadlo a vy tak máte možnost se do této postapokalyptické MMO záležitosti ponořit a pokusit se přežít v bitvě proti nakaženým. Never before. Immerse yourself in a day before. Naproti tomu do LEGO Fortnite můžete zaběhnout si trochu odfrknout, i když tedy i zde je důležitým herním prvkem survival. V barevném světě sbíráte suroviny, vyrábíte předměty a stavíte si přístřeší. Na pomoc si můžete pozvat kamarády a vytvořit tým až 7 lidí, nebo si můžete najmout vesničany. Příští rok se do hry chystá spoustu nového obsahu, včetně nových herních prvků. Ať si říká, kdo chce, co chce, ta stylizace je prostě boží. Skoro jako by Fortnite měl kdysi vypadat přesně takhle. Tuto roční dobu se jistě nudíte a nevíte, do čeho píchnout. Tak ještě, že nás máte a můžete se mrknout na tuto hororovku. Aptos Covert slibuje silný psychologický zážitek kombinovaný s prvky strategie, po kterém v noci neusnete. Jako osamělý voják střežíte tajemnou základnu, kde čelíte různým hrozbám, zvláště takovým, které potrápí vaši hlavu. Vaše rozhodnutí v rámci videohry mají vliv na vývoj situace. No tak, že bychom napsali Ježíškovi, ale my jsme zlobili. GTA 6, konečně venku trailer. Jaký máš na to názor? Já jaký mám na to názor, je to daleko a zase PCčkáři prostě si počkají o 2-3 roky později. Já jsem z toho smutný trošičku, byť teda mám PlayStation 5, ale jsem prostě PCčkář, takže bych radši, že jo. Můj největší problém byl, že já jsem vlastně to úplně jako necítil, ti řeknu. Jako vypadá to pěkně a občas já jsem měl takový ty impulsy, že se koukám na video, že jo, prostě jako, že to je natočený video a že to není hra. Jako takový jsem fakt jako měl hodně pocit, ale prostě já jsem se jako, vlastně jsem nevěděl, co bych tam chtěl dělat. Jo, že vlastně... Že taky jako generický vlastně. Jo, jakože cool je to... Jako GTAčko. Přesně, je to cool svět a tak, ale jako bude to lepší jak San Andreas? Asi ne.
Hyundai Challenge a druhé místo. To už musí být velmi zkušený závodník, nemyslíte? Na čtyřech simulátorech se ve Vodafone Playzone aréně zajezdilo přes 50 závodníků a přes 30 z nich se jich kvalifikovalo, tedy zajelo nějaký čas na každém simulátoru. Říká se, že ten, kdo skončil druhý, je ve skutečnosti první, který prohrál. Tak se na toho šťastlivce pojďme podívat. Odkud jsi k nám přijel, prosím tě? Já jsem tady z Prahy. Jo takhle, takže docela pohodička. Tak, teď se tě zeptám, co se ti tady líbilo nejvíc? Hele, nejvíc asi tady ten simulátor. Já už jsem na tom i párkrát jel, takže jsem to měl tak nějak zkoušené. Ale přijde mi to asi ze všech tady jako nejlepší. No. Jasný, a zase naopak, co tě tak trošičku jako trápilo? Co se ti zase líbilo úplně ze všeho nejmíň? Asi tady ty formule, ale no, asi ty formule, možná i tam to bylo takový hůř nastavený, ale asi formule byly nejhorší. Je takový jako divoký. Máme tady recenzi Anthology of Fear od Aren, což je survival horror, takže... No, jsem samozřejmě, že to je survival horror, co ona jinýho hraje, ok, ještě nějaký bojovky a tak, ale jako občas koukám na její streamy, když právě hraje hororovky, ona se leká docela dobře a teda popravdě já si věřím všemu, co řekne v té recenzi automaticky, protože ona hraje tyhle věci docela dost. Tak se na to koukám. Halloween už je sice dávno za náma. Ale podle nás to není důvod přestat strašit ostatní. A proto se k nám dostává další pěkná a poutavá hororovka s názvem Anthology of Fear. Ta už na první pohled fanoušků tohoto žánru vysílá přívětivé signály v podobě temné atmosféry, uzavřeného komplexu a zajímavého nápadu. Je ale opravdu takovou hororovkou, kterou byste si měli zahrát? Začněme tedy hezky od začátku. Už celé měsíce je váš bratr Nathan nezvěstný a vyšetřování nikam nevede. Rozhodnete se tak vzít situaci do vlastních rukou a vydat se ho hledat. Vaše cesta začíná v tajemné klinice, kde se zabývají terapií snů a s tím souvisejícími problémy. Právě tady se Nathan léčil u jakéhosi doktora Hypna. A jak ho léčil, si asi domyslíte. Podivná nemocnice vzbuzuje touhu ponořit se do příběhu, pochopit, co se tu děje. Jenže nikde nejsou žádní lidé ani okna a provází vás jen pomocník na vysílačce. Který ale taky není zrovna vždy po ruce. A tak hledáte jakékoliv poznámky a drobnosti, které by alespoň trochu naznačily okolnosti zmizení Natena. Anthology of Fear staví na atmosféře a dlouhé, zdánlivě nekonečné chodby mají čas vás napínat, pokud jich tedy není moc. Lokace jsou v podstatě rozdělené pokoji s různě znepokojivými výjevy, ve kterých tu a tam narazíte na nějakou hádanku a část příběhu. Proto je také vše založeno na úkolech typu dojdi do pokoje A53 a porozhlédni se tam. Jen tedy nevždy je jasně specifikováno, co máte udělat, a tak se tu a tam trochu ztratíte. Nebyla by to ale hororovka, kdyby se kolem nedělo něco dalšího. Nechybí tady ani záporáci jako pohyblivé figuríny nebo třeba zombie doktor. Na toho zvlášť pomůže jen speciální a poměrně nápaditá zbraň, která vystřelí jen při zvuku zazvonění telefonu. Jo, svou střelbu tak musíte pořádně naplánovat. Ale nebojte, není to nic těžkého. Naopak, za takové nápaditosti si hra odnáší plusové body a je škoda, že tento herní prvek nedostal ještě více prostoru. Bohužel, sekvencí, kde střílíte, je jako šafránu. A přitom právě to rozbíjí určitou herní monotónnost. K tomu můžete samozřejmě spoléhat na jumpscary a paranormální jevy. Jsou tu nepříliš originální, ale jsou. Dokonce tu a tam mají i dobré načasování a dokážou vás překvapit. Zvláště pokud vezmeme v úvahu celou myšlenku hry, která se točí kolem řízení podvědomí během snění a že to může mít závažné následky. Celou hru tedy táhne primárně příběh a ona manipulace se sny. Lokace se ale bohužel velmi opakují a někdy až nekonečné chození po známých místech s minimálními změnami se brzy zají. Vývojáři měli zajímavou myšlenku a hororová atmosféra zde nechybí, jen po čase slábne na intenzitě.
Nechybí ani hádanky, které nejsou příliš náročné. Bohužel, ale ani originální. Zajímavý prvek je i využívání počítače pro komunikaci s venkem, ale právě ovládání některých aktivit je trochu krkolomné a nepohodlné. Suma sumárum, hra po technické stránce není nic revolučního a to, co je tady dobré, tedy neobvyklá zápletka, která dokáže šokovat, nedostává tolik prostoru, aby se projevila. Mínusem je i velmi krátká herní doba, minimum akce a lokace postrádající různorodost. Anthology of Fear zkrátka fanoušky žánru nenadchne. A že byste ji museli mít nutně ve své herní knihovně, to asi ne. Tento týden soutěžíme o sety, klávesnice a myš Neo. Posílejte SMSky. A připomínáme měsíční soutěž o Lenovo Legion Go. Dnes hrajeme o periferie od značky Connected. Dva z vás dostanou tuhle Neo sadu, která obsahuje mechanickou klávesnici a bezdrátovou myšku. Samozřejmě to parádně svítí. To by nebylo to Neo. A jaká je otázka pro tento týden? Recenzovaná hra v dnešním dílu byla... Pokud chcete vyhrát, pošlete SMS na číslo 906-06-13 ve tvaru RE mezera A, pokud si myslíte, že střílečka. A pokud hororovka, pošlete SMS ve tvaru RE mezera B. Každá správná SMS obdrží kupon na 150 Kč od našeho partnera smarty.cz. Zasláním SMS podpoříte autory tohoto pořadu. Soutěžit online můžou členové na našem YouTube. A každá správná odpověď je zařazena do naší nové měsíční soutěže o dva PC handheldy Lenovo Legion Go. 8-palcový QHD plus displej se 144 Hz a procesorem AMD Z1. Tento handheld má oddělující ovladače, takže ho můžete zapojit i na televizi. Ale to Legion Go je jako dobrý, ale bych tomu potřeboval myš a to je takový nic jako k tomu, co máme, hele, máme, není problém, tak hodíš, ovladač. Pravá. Ne, ještě ne, až za týden máme vánoční díl, speciál 23. prosince. Tak se mějte krásně a hrajte s námi. Everybody know I'm on. You know when they click, click, do. Try to send it back to be a fear for your run, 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 run.